kluci, já jsem to už videjka a dneska tady lidi máme další díl z mapy Smash. Dneska je to asi poslední díl z této mapy, bohužel, protože dál už jako další věci, co si tady můžeme kupovat, už dál bohužel nejsou. Ale dneska se prostě budu Sorry, musel jsem si zavřít v okno, protože tady Momda začal hrát hrozně rozhlas venku, takže what? Sakra hrozný. Nicméně dneska se hlavně budeme snažit o to, aby jsme konečně dali high score 20, protože to je podle mě teďko nejdůležitější, co prostě potřebujeme udělat. Chci vědět, jestli se nám něco odemkne na levelu 20 nebo ne, protože jestli se nám odemkne něco ještě většího, než je tam ten obří robot, tak to bude fakt totálně luxusní a jsem strašně zvědavý, jestli se nám tam něco odemkne nebo ne. Nicméně ale od minule, máme teda jeden rozdíl od minule, a to konkrétně to, že teda konečně máme tady ten handheld power ray, experimentální prej. A je to teda item, který nám, když ho držíme, tak nám dá teda, dá nám speed boost, dá nám HPčka, dá nám damage bonus, což je prostě paráda. Jenom se teda zvědavý, jak to teda konkrétně všechno teda funguje, tohle to bych si mohl vypnout, že jo? Jsem zvědavý, jak to teda funguje z toho důvodu, že mám teda jako to musím takhle držet, jo? Což teda pěkně jako na prd. A jestli teda budu dávat damage i tady tímhle tím, že tím budem takhle flákat, tak to jsem jako na to docela dost zvědavý. Uvidíme ještě, jak to dopadne. Nicméně měli bychom si to tady teda nějak zase přeřídit. Dáme si sem samozřejmě tyhle ty věci takhle nějak. Jinak vím, konečně jste mi teda psali, kde je ta laboratoř. Prej tam, co se spavnu, tak vždycky je ta laboratoř. Takže se musíme nějak kouknout kolem sebe, jestli tam ta laboratoř je nebo není, protože to mě docela dost zajímá. Já vždycky tady s tím Iron Foundry Labs buildingem, prostě nikdy nevím, kde to tam prostě je, já to totálně nevím. Je to totálně na prd, nevím, proč to tak je, ale to je jedno. Nicméně, ještě bych chtěl na začátek zkusit to, že bychom si dali takhle ty křídla. Počkej. Nebo wait. Jo, tady nemůžu moc ani skákat, ty krásou, wait for it, počkej. Nepřijde mi, že by to nějak fungovalo, no uvidíme, jak to bude fungovat. Nicméně teda, ale vezeme teda nahoru konečně a půjdeme teda konečně asi do města. Jsem hodně, ale hodně zvědavý, jestli to dneska dáme do toho 20. levelu. Já doufám, že jo, když budeme mít tady ten power ray, nebo i to druhý srdce, že jo, přece jenom máme, že jo, regeneration a podobně a resistance mi to dává, takže jsem hodně zvědavý, jak to dopadne. Lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like a tohle je fakt poslední díl z této mapy, bohužel, a vím, že se vám tato mapa hrozně líbí, mně se to taky líbí, jak se prostě upgradeujeme a podobně, ale je to škoda, že už to fakt končí, ale když tady bude lidi například 1000 likeů pro toto videjko finální, tak to bude vážně parádní a jdeme se to konečně pořádně vrhnout, takže jdeme teďko sem. A jsme teda tady. Kde je ta laboratoř? Tady je ta laboratoř, vážně? Vy jste si z mě nedělali legraci. Máte i fakt ta laboratoř je, takže já tohoto rudečku všechno zničit. Díky. Jenom wait for it. Ha, můžu to zničit, jo, díky. Můžeme tady tu věc zničit. Počkej, takže laboratoř teda bychom mohli celou zničit. Bude paráda. Mě to docela zajímavé, že to fakt jako je v tom místě, kde my jsme se spavnuli. Mohu jako teoreticky jako dávat to logiku, že když v podstatě my se zvětšíme, tak jako bysme měli být na tom samém místě, kde jsme jako v podstatě předtím jako byli, jako to dává logiku, no ale já jsem debil a já jsem prostě jsem jako nepřemýšlel jako o tomhletom, no nevadí. No hele, počkej, vezmeme tady tyhle ty věci z toho, hele, tady máme tady nějaký villagery, který bychom si samozřejmě mohli taky nahrabat, aby jsme měli samozřejmě nějaký healy potom. Nad čím taky musím uvažovat je to, že v podstatě my bychom si měli říct, co potřebujeme všechno nabrat. Iron building bychom si měli teda nabrat trošičku ještě a potom půjdeme teda na nějaký samozřejmě jiný budovy. Musíme prostě trošičku to jako nazbírat, aby jsme měli samozřejmě zase další ty věci, i když v podstatě já jako to už ani nepotřebuju jako dělat. Já se teďko nad tím přemýšlím, že já v podstatě už jako nepotřebuju tady ničit ty budovy. Já jako k čemu je budu sakra ničit, když v podstatě já už nemůžu si nic jiného koupit. Takže v podstatě teďko, dneska, v podstatě máme videjko už jenom o tom, jak budeme samozřejmě mordovat všechny lidi. Budeme ničit všechny tady prostě, budeme totálně všechno ničit a budeme se snažit co nejvíc zničit celý ten svět, takže to bude fakt jako paráda. Hele, máme už level 5,
Takže jdeme se do toho pořádně vrhnout. Mohli bychom teda zkusit rovnou i tady ten Power Ray, jak to teda funguje. No teda mně nepřijde, že by teda nějak extra jako fungoval, jenom funguje možná tak extra v tom, že v podstatě máme hrozný teda speed boost, což je teda celkem fajnový v tom, když bychom třeba náhodou chtěli už zdrhat, že jo. Takže to určitě budeme potom využívat. Já teď teda naberu se aspoň nějaký teda tyhle ty padáčky, nějaký ty villagery. Mně se hrozně líbí ty padáčci, prostě to je parádní. Aj, tak Rajta, co mi tady sakra děláš? Dobrý, tak toho jsme zabili, takže já si hezky vezmu tady regeneration, paráda. Tak, ty pojď ke mně, díky. Co tady máme dál, co tady máme dál, tady máme dalšího cápka. Cápka, další autíčko. Já nevím, jestli ta mapa strašně moc líbí, jako já, co tak jsem viděl, tak ta mapa se vám líbí taky hrozně moc, o což jsem za to hrozně rád. Jak to vezmem. Jako a nedivím se, když tady máte v podstatě takovýhle malinkatý panduláky, komu se to sakra nelíbilo. Pojď sem, hoši. Dobrý, vás jsem tady dostal úplně krásně, což je super. Ou, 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 vypadni. Nic takového jsme si tady nedomluvili, já si vezmu druhý srdíčko, to mi krásně tady hezky vyléčilo, dobrý. Další cápek, dobrý, máme teda level 10, takže máme tady konečně teda ty, máme tady konečně, počkej, když já vlastně v podstatě teda hodím double, tak mi to fakt teda dá ty křídla, že ty křídla jsou teda celkem jakože k ničemu, když to tak vezmem, jakoby já na to koukám. Takže ty křídla fakt jako dáme pryč a dáme si tam místo toho tenhle boost na ten resist damage, že jo, víte co mám na mysli. Takže asi tak, no hele, jelikož teda teďko budeme dát všechno furt jako neustále ničit, budeme všechny zabíjet, tak budeme dostávat strašně moc expu si myslím. A budeme se v podstatě expit daleko rychleji, než jsme to teda dělali předtím. Teda aspoň já v to teda doufám. Raz, dva, dobré. Jejda, ok, holku, pojď sem, dobrý, tu helikoptéru bychom možná mohli dostat, počkej, možná bych si mohl vzít takhle hápka, nebo hunger, hej. Trošičku se vyhýlujem, jejda, jejda, no tak pojď sem. Dobré. Vyhýluj se furt. Furt se vyhýluj se, šup. Vyhýluj se, dobrý, paráda. Máme všechny hápka, můžeme zase jít dál do akce. To bychom měli. Musím se teďko, pozor, ty kráso, hele, další tři tady jsou. OK. Tady jsme pořádně dostali, ty kráso, kolik jich tady je. OK, tak teď taky všichni dostaneme, jo. Dobrý, paráda. Level 13 lidi, máme level 13, paráda, takže si rovnou zase můžeme nabrat zase villagery. Díky, rovnou se vyhýluj. Dobrý, díky a můžeme pokračovat dál. Helikoptéra nějaká, yes, porazili jsme helikoptéru. Krásně jsme jí sundali teda musím říct, co se mi hrozně líbilo, hej, jak jsme jí sundali teďko. Pojď sem se villagery! Dobrý. Jak mi vždycky zdrhají, to je prostě úplně hrozně vtipný, hej. Ale máme level 14, za chviličku level 15 a máme poslední tři levely do... No dobře, poslední tři levely. A budeme útočit na rekord, lidi. Musíme dát tu dvacku, já věřím, že tu dvacku dneska dáme. Jestli tu dvacku nedáme, tak jsme teda totálně v řeti. Další helikoptéru jsem tady jako zničil. Už tady zároveň máme teda ty mechy. Musíme si prostě dát pořádný pozor, aby nás ten mech nezabil, protože on je fakt strašně silný. Viděli jsme to minule, jak nás teďku ten mech dostal. Tady mám další expy, šup, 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 další expy, já jsem si ani nesebral, jejda, jejda, jejda. Pojďte sem, hoši. No pojď, paráda. Měl bych si zase udělat asi nějakou tu noru, jak jsem si udělal minule. Já si myslím, že by to mohlo být celkem fajn, kdybych si tu noru zase udělal. Wait for it, takže já si ji udělám asi tady. Dobré. Abych se tady mohl co nejvíc schovat, že jo? Tady ten strom taky zničíme. Vůbec totálně nevím, k čemu jsou ty stromy. To jsme na to minule moc jako... No, minule. Celkově jsme na tom jako... Na to moc nepřišli, hej. Dobrý, vyhýluj se. Zase tím sekundárním srdíčkem. Máme teda už level 16. Stačí dva levely a budeme fakt útočit na ten rekord. Hele, tamhle mech. Tak pojď, kámo, já věřím, že ti dám ještě jeden hit. Tam jsou dva ty kráso. Ježíš má ještě helikoptéra. What? Kámo, ne. Počkej, vyhýluj se. Vyhýluj se, dělej. Dej si druhý srdíčko, tam jsou dva ty mechové, to mě jako moc jako teďko... To není moc dobrý, jednoduše, není to moc dobrý. To se mi fakt jako nelíbí. Dělej, vyhýluj se, dělej. Já si říkám, jestli jako se vyhýluje tady s tímhletím, i když jako dává mi dobrý regeneration, tak jako mělo by mi to trošičku healovat. Já si říkám, jestli mě náhodou nehýlujou jenom ty villageři.
Ale dobrý, zatím se jako držíme. Máme ještě 2,5 hápka se vyhýlovat, tak šup. Dobrý. Ještě 1,5 hápka, šup, šup, šup. Jedno hápko a můžeme se vydat zase zpátky do boje, dělej. Ještě půl a dem, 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 počkej. Máme to, nice. A jdem na ně. Tak pojďte hoši. Kde se, kde jsou ty mechové? Oni tady byli, oni mi zdrhli ty mechové, hej? A ty mi nezdrhneš. Mechové tady nejsou, oni jsou tamhle vzadu možná, jestli to jsou oni, nebo já nevím jako. Tady si trošičku dám boost. Koho tady máme? Máme tady někoho? Je třeba škoda, že nemáme nějaký laser beam třeba na dálku, to by mohla být taky podle mě sranda. Neříkejte, že ne, ty kráso. Že byste mohli prostě střílet na dálku nějaký lasery, hej? Třeba z očí, hej? To by mohlo být fajnové. Pojď sem, kámo. Dělej, pojď ke mně. Ty kráso, on mi dává takový damage, to je hrozný. Máme level 18 lidi. Věřím v to, že to dáme. Kam šel ten mech zase? No ten mech zase zmizel, ty kráso, proč ty mechové furt mizej, to já to nechápu. Osobně teda musím říct, že teďku mi docela dost ubrali teda HPček, to je docela pěkně na prd. Takže necháme chviličku se vyhýlovat zase. Budeme mít za chviličku 19. level, my to musíme vydržet, já věřím, že to vydržíme. Co jako kdyby si vzal ten power? Power ray, třeba dáme to teda HPčka nebo nedá? Nepřijde mi, že by mi to dal teda nějaký extra regeneration, teda to mi jako nepřijde teda. Takže spíš si vezmu takhle a půjdu asi dál, hej, počkej. Mě úplně totálně štvou, mě to, triggerujou mě ty zvuky těch helikoptér, ty krása, to je hrozný. Pojď mechu, yes! Zabil jsem mecha, dobrý, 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 dobrý. Nech se vyhýlovat, vyhýluj se, já to věřím. Prostě musíme přežít do 20. levelu. Jestli nepřežijeme do 20. levelu, tak jsme dneska prostě totálně skoncovali s životem. Totálně špatný je to. Dělej, vyhýluj se, boha. Máš druhý srdce, tak co děláš? Napadlo mě, že bych si třeba koupil ještě jako třetí srdce, jenže to trošku by jako nefungovalo, kdybych ho měl prostě v ruce, tak já nemůžu dát F-ko, abych měl dvě srdce, víte co? To je docela taký naprd. Já kdybych mohl dát F-ko, tak bych celou dobu to srdce měl u sebe, ale ono to nejde, no, což je docela pěkně na prd, no, nevadí, no. Takže, ok, teďko momentálně teda počkáme, než se vám vyhýlujou teda pořádně teďko ty hápka, ještě potřebujeme půl hápka, máme to hotový. Měli bychom si nahrávat villagery a jdeme na to, ty krásy, hele, villager, dobrý. Naberem si villagery, ty krásy, o, tady už, a mech další. Sakra, já jsem jenom vylez lidi a už mě tady prostě zabíjejí, to je jako vážně. To je jako vážně? Mě takhle hned tady zabijíte prostě? Co se sakra děje? Další mech tam byl. Lidi, my musíme přežít, máme 19. level, máme boost, nebo boost máme, máme konečně rekord, který jsme teda neměli minule. Takže díky bohu máme konečně rekord. Tady si vezmu dalšího villagera, tyjo, pojď sem, kámo. Udělám si asi tady další skrýš, ty krásou, uděláme si skrýš další, pojď sem, takhle, jasný, paráda. Rovnou se vyhýluj. Paráda. A pokračujeme dál, hele, pojď sem, ajajajajaj, pojď sem, další. Villager. Oh, kolik vás tady je? Vypadněte, ty kráso. On úplně na mě vyboostil nějak. Co to sakra bylo? Yes, je po něm. Ty kráso, a teďko se musím jak healovat? Lidi, půl levelu a máme tady nový rekord. Budeme mít 20. Budeme mít level 20 a jsem strašně moc zvědavý, co z toho dostanem. Prosím, ať na tom levelu 20 tady je novej nepřítel. Jestli tady bude nějaký obří velký boss třeba, tak to bude vážně superový, ale věřím tomu, že já ho nedám, hej? Já si myslím, že ho nedám. A mě by se hodně vyhýlovat. Doháje, healuj se, potřebuješ fakt hápka. On mi ten mech prostě totálně sebral ty hápka, je to totálně vřití, hej? Ale za chviličku už to bude mít, za chviličku ty levely už to tam postupuje. Postupuje to tam jak svin, dělej, vyhýluj se. Jestli to bude nějaký boss, tak budeš potřebovat hápka. Šup, já jsem zvědavý, co sakra na nás přijde. Co přijde? Už to tam skoro je, hej. Už skoro máme level 20. Podle mě jedna čárka a máme to. Ještě jedna, a to, co to bude? Villagers have been evacuated. Aha. A já myslel, že jako...
bude nějaký boss nebo něco takovýhleho, evidentně žádný jako boss není. Jediný, co se teda stalo, tak jakože villageři prej byli evakuováni a že my už je nemůžeme sebrat. V tom případě mi řekněte, proč jsem tady našel nějakého villagera, hej? To je docela divný, hej, proč jsem tam teda toho villagera našel? Vypadni. Mecha nemáme rádi. What? Už já jsem odhodil jako hovado. Krásno, to je helikopter tady, to je hrozný, jak to tady pelítá. Tak kdyby tady byl papoušci úplně totálně, nebo víte, co mám na mysli, prostě, kdyby tady prostě něco lítá. To nebylo moc dobrý. Ty krásno, co se jich lek, jako vado. Lidi, máme ale rekord, za což já jsem teda hrozně rád. Vypadněte, vypadněte. Hrozně jsem rád, že máme rekord. Který jako si dá považovat, řeku, že fakt jako dobrý rekord, si myslím, by mě zajímal jako největší rekord. Vůbec celkově, co můžete třeba nejvíc jako dosáhnout, by mě zajímalo tady. Dobrý, trošičku jsem si hodil útěk. Dost by mě to zajímalo, co můžete získat za ten... OK, dobré. Vypadni, dobrý. Jako, nevím, kolik můžete získat prostě nejvíc, to jako... Hodně by mi to zajímalo, ale jsem rád, že máme největší level, jo. Máme momentálně level 21. Docela si to ječko dávám, jako abych se přiznal. Trošku se musím trošičku jako vyhýlovat zase. Chtělo by to možná jako. Možná na levelu 25 na nás něco čeká. Ale jako nevím. Hele, fakt jako nevím, jestli na nás čeká něco na levelu 25. A hlavně jaký nevím, jestli se na ten level 25 vůbec jako dostanem. Spíš bych řekl, že asi se jako na něj nedostanem, protože tady teďko ty... Ty mechové jsou fakt jako na každém kroku. Na každém rohu jsou tady. Dobrý, porazil jsem dalšího mecha, hej. Což je teda pěkně na prd, hej. A dost by mě to zajímalo, co je sakra na levelu 25. Ty kráso. Kde jí dostává jak sviň. To fakt není dobrý, hej. Vezmu si tady to druhý srdce, aby mi to teda trošičku vyhýlovalo. Zase! Aha, počkej, takhle se mi použije to druhý srdce. Já jsem si teda myslel, že se mi použije jako jinak, ale... Je to tady. Byli jsme poraženi, lidi. Byli jsme poraženi. Tak to je pěkně na prd. OK. Grow Ray is ready. OK. Lidi... Porazili nás, což je teda pěkně na prd. Ale... Možná mě napadla ještě jedna věc. Tady máme ještě, že jo, Sera. Posílení skoku, strange, regeneration. Co takhle, kdybychom si nakoupili různý poťáky a zkusili to ještě příště jednou. No jako fakt příště říkám, protože dneska natáčíme, už koukám 17 minut a už se mi jako nechce zase dávat další run, jenom prostě na další, jako na dnešní videjko. Lidi, je to teďko jenom na vás. Pokud tady budete 1000 lajků, udělám ještě fakt jedno poslední videjko o tom, že si nakoupíme miliardu poťáků a uděláme totálně největší rekord, který prostě se tady v té hře dá udělat. Dosáhli jsme levelu 20, což je, no 21, což je pro mě nový rekord, minule jsme měli 18 a já věřím, že budu schopnej dosáhnout ještě většího highscore s těma poťákama. Já jsem na ně úplně totálně zapomněl. Takže je to jenom na vás. Pokud chcete další díl, tak tady nasázejte 1000 lajků a bude další díl. Takže jo, je to tak. A my se uvidíme lidi někdy příště, když tak u dalšího videjka nebo pokračování ze hry Smash. Tak jo, mějte se zatím. Čus.